Válka na Ukrajině je válka nás všech. Je to boj za hodnoty, jako je mír, lidská práva, demokracie a naděje. Lidé na Ukrajině jsou nesmírně bojovní, hrdí a nevzdávají se a podařilo se jim sjednotit opravdu celý svět. Je to vždycky v životě stejné. Teprve tváří tvář tomu nejhoršímu nám dojde, co je na životě a na našem světě cenné. Já velice podporuji všechny statečné lidi na Ukrajině a všechny země, které jsou v nebezpečí, že Putinové a pod jim podobní si neustále myslí, že svět je hračka jenom pro ně a že si můžou ostatní menší státy podmanit. Odvahu a vydržme.